Dámy a pánové, mám milou a příjemnou pozornost, kromě samozřejmě aktérů dnešního utkání, přivítat na domácím stadionu i dlouholetého předsedu prezidenta fotbalového klubu, pana Jaroslava Klímu. Prožil se krásný 60 let plné sportovní svěžesti. Nemusím Jardu Klímu dlouho představovat. Je to skutečně dlouholetý předseda fotbalového klubu, je to bývalý vynikající fotbalista, takže my všichni samozřejmě v čele s prezidentem klubu, panem Morgensteinem, sportovním ředitelem Jardou Ptákem a sekretářem Petrem Loužím. Jardovi přejeme pevné zdraví, to bych zdůraznil, pevné zdraví ještě jednou, takže pevné zdraví po všech stránkách, hodně sportovních úspěchů, hodně radosti z fotbalu domácích i hodně radosti z vnoučat a hodně spokojenosti v dalším osobním životě. Tolik přání za fotbalový klub i za nás určitě všechny. Díky vám. Yeah.